Otázka vztahu demokracie a svobody představuje jedno z klíčových témat pro současnou politiku a vlastně pro celou tradici evropského myšlení, protože když si vezmeme pojmy demokracie a svoboda, tak zjistíme, že jsou to pojmy obvykle velmi atraktivní. Každý se jimi může ohánět, nalezneme na politické scéně velmi málo subjektů, velmi málo aktérů, kteří by se otevřeně vůči svobodě nebo demokracii vymezovali, ale problém je v tom, že každý samozřejmě může těm pojmům dávat trošku jiné obsahy. Já s oblibou říkám, že i Lord Voldemort může mít a zastávat nějaké své pojetí demokracie a může prosazovat určitou formu svobody, ale problém je v tom, že Voldemortova svoboda, Voldemortovo pojetí demokracie bude prostě odlišné od toho, jak ty pojmy chápeme my. Proto potřebujeme politické myšlení, proto potřebujeme politickou teorii, která by těmto pojmům dávala své přesné významy, která by kriticky uvažovala a nějakým způsobem je nahlížela, neboť zase v té, řekněme, obecné nebo obyčejné veřejné rovině, když lidé ty pojmy používají, tak je mnohdy chápou velmi banálně, mávají nad nima rukama, ale politická teorie je tady od toho, aby ty pojmy nějakým způsobem zasazovala do kontextu. Nehledě na to, vztah svobody a demokracie je samozřejmě klíčový i z toho důvodu, že my úplně nevíme, jestli tyhle ty dva fenomény se navzájem musí nutně podporovat, nebo naopak se mohou v určitých případech ohrožovat. Znamená to, když budu prosazovat svoji individuální svobodu, znamená to, že je to v souladu s demokratickým fungováním republik, anebo je to něco, co naopak republiky a demokracie nevyžadují. V tomto ohledu by tedy bylo dobré podívat se nejprve na otázku vymezení demokracie, jakým způsobem demokracii můžeme chápat, a samozřejmě nabízí se tady taková ta tradiční etymologická cesta. Demokracie je vláda lidu, ale při bližším pohledu zjistíme, že pokud budeme demokracii chápat jako vládu lidu, tak to první dilema jenom odsuneme a vzniknou nám dilemata dvě nová, protože musíme umět definovat, kdo je tím lidem a zároveň, co to znamená, že lid by měl vládnout. Když se podíváme na dějiny evropské demokracie, tak ta první otázka, kdo je to lid, byla vždy lemována velkými kontroverzemi v otázce vymezení, kdo vlastně má být zahrnut mezi ten občanský stav, mezi ten občanský kolektiv a kdo má být vyloučen. Čili hovoříme o nějakých dějinách různých cenzů, ať už je to cenzus rasový ve Spojených státech amerických, ať už je to cenzus majetkový třeba ve Velké Británii v 19. století nebo v Rakousko-Uhersku, ať už je to samozřejmě cenzus genderový, připomeňme Švýcarsko jako poslední evropská země, garantovala volební právo ženám až v 70. letech 20. století. V té otázce, kdo je to lid, proti sobě stojí dva takové diametrálně odlišné přístupy. Jeden ten hájí teoretik demokracie Josef Schumpeter, o kterém ještě budeme mluvit, který tvrdí, že lid je tady od toho, aby definoval sám sebe, což samozřejmě umožňuje určitou citlivost vůči historickému kontextu, vůči kulturním niancím, neboť samozřejmě je pochopitelné, že teoretici demokracie v 18. století definovali lid jinak, než ho definujeme dnes, protože například v 18. století definice ženy byla odlišná, takže bylo logické, že řada liberálních teoretiků demokracie ženy prostě do toho občanského stavu nezahrnovala. To je, řekněme, výhodou, respektive je to tou, řekněme, pozitivní citlivostí toho přístupu, který dokáže pochopit, že v určité době historické ten lid byl definován jinak, než také ho definujeme my dnes. Problém tohoto přístupu samozřejmě je v tom, že můžeme nalézt různé historické případy, které z dnešního pohledu se jeví absurdně, protože ty konkrétní historické státy třeba sami sebe definovaly jako demokratické, ačkoliv ten lid byl vymezen z našeho úhlu pohledu samozřejmě velmi limitovaně a velmi nepřípustně. Zmiňme například Polsko-Litevskou šlechtickou republiku v 17. 18. století, kde mezi šlechtickým stavem, který sám sebe definoval jako občanstvo, a svůj stát prezentoval jako republiku, jako demokratický mechanismus, tak ale přes to šlechtické vymezení 90% obyvatelstva bylo znevolněno a zůstávalo mimo hranice toho občanského kolektivu. Konec konců, a Schumpeter na to sám naráží, v případě, že jako lid definujeme komunistickou stranu, no tak samozřejmě státy typu Sovětského svazu, které s demokraciemi neměly nic společného, tak rovněž by vlastně spadly do tohoto vymezení. Proto proti té tendenci definovat lid sám ze sebe existuje
opačná tendence. Aplikovat nějaká univerzální kritéria platná pro definici lidů v demokracii. Tenhle ten přístup zastává například Robert Dahl, který hledá způsoby, mechanismy, pomocí kterých vlastně můžeme vymezit lid nějakými principy, které budou spravedlivé i přesto, že některé společenské skupiny zůstanou vyloučené. To by v naší dnešní době reprezentovala třeba otázka věkového cenzu. To, že vyloučíme určitou věkovou skupinu pod 18 nebo pod 16 let, není narušením principy všeobecnosti a spravedlnosti demokracie. Možná ale ještě důležitější otázku, než kdo je tím lidem, představuje problematika toho, jak budeme demokracii chápat co do obsahu a jak ji budeme chápat z hlediska cílů. A tady proti sobě stojí dva zásadní teoretické přístupy. Jeden, který můžeme označit jako substanciální pojetí demokracie, a druhý, který můžeme chápat jako procedurální pojetí demokracie. Ta odlišnost probíhá skutečně na několika rovinách. Já bych možná začal tím, že velkým kámenem úrazu nebo spíš takovým bodem sporu mezi oběma pojetími je vztah k takzvanému aténskému mýtu. Co to je aténský mýtus demokracie? To je vztah, který naše moderní společnost má k té představě, jak fungovala, jak vznikala demokracie v antických státech. Je to naše nějaká moderní interpretace, do značné míry mýtická, v mnoha ohledech neodpovídající realitě, jak fungovala demokracie ve starověkých Aténách. Substanciální pojetí, a slyšíme to vlastně v tom názvu, chápe demokracii jako nějaký styl života, jako určitou hodnotovou rovinu, jako nějaký ideál, kterého by společnost měla dosahovat, jak by lidé měli žít. Čili substanciální pojetí demokracie se vztahuje k té antice v tom smyslu, že si představuje aténského občana, který každý den chodí na tu agoru, diskutuje s ostatními a usiluje o nějaké obecné blaho. Čili je to velmi maximalistické pojetí demokracie. Proti tomuto substanciálnímu pojetí demokracie, tedy demokracii jako hodnotovému stylu života, se ve 20. století formuje pojetí procedurální, které vlastně začíná kritizovat ten substanciální model pro jeho nedosažitelnost, pro jeho vlastně chiméričnost. Takový model demokracie nejen, že nikdy neexistoval, ale v moderním prostředí z nejrůznějších důvodů, ať už je to početnost populace, zaměření moderních lidí na své individuální životy, prostě není tento model realizovatelný. Takovým prvním průkopníkem toho procedurálního kritického pojetí demokracie vůči tomu substanciálnímu byl právě už zmiňovaný Josef Schumpeter, moravský rodák německého původu, který přichází se svou vizí kompetitivní demokracie. Tedy demokracie nikoli jakožto hodnotového stylu života, ale jako mechanismu výběru elit. Demokracie v jeho pojetí má být nástrojem, jakým pomocí něhož vlastně občané ze svého středu vybírají ty, kteří je budou zastupovat, budou nějakým způsobem hájit jejich zájmy, ale v demokracii už nejde o realizaci nějakého obecného dobra, nejde o to, abychom všichni byli politizovaní, abychom každý den řešili politiku. Ne, na to nemáme čas, nemáme na to zájem, nemáme na to vědomosti a demokracie nám zajišťuje, abychom vlastně kontrolovali ty elity, které se dostávají k moci. Vidíme tedy, že toto napětí se může prezentovat v nejrůznějších slavných citátech, které o demokracii kolují. Ve chvíli, kdy třeba připomeneme slavnou průpovídku, že demokracie, nebo respektive žít v demokracii, znamená, že když v 5 ráno zazvoní u vašich dveří zvonek, bude to nejspíše mlékař, tak to je vlastně to pojetí, řekněme, substanciální, protože odkazuje k tomu, že když vás v 5 ráno někdo probudí zvonkem, tak v demokracii je velmi nízká pravděpodobnost, že to bude tajná služba, která by vás někam odvlekla. Ne, bude to mlékař. Oproti tomu, když například Thomas Jefferson hovoří o tom, že demokracie se může stát velmi snadno masou 51% občanů, která znevolňuje a řekněme nějakým způsobem přehlasovává 49% zbylých, tak je to poukaz k tomu, že chápeme-li demokracii jako čistě ten mechanismus bez nějakého hodnotového měříka, tak opět můžeme se dostat do problému. Logicky v současné době od druhé poloviny 20. století existují v demokratické teorii přístupy, které se snaží
ten procedurální a ten substanciální model nějakým způsobem vyvážit. Takovým dobrým příkladem by asi byl Robert Dahl, kterého jsem taky už zmiňoval, který vlastně do demokratické teorie vnáší nový termín poliarchie. Robert Dahl vlastně začíná tím, že odmítá používat pojem demokracie z toho důvodu, že demokracie, jakožto termín, je zatížen mnohými těmi chimérickými představami a z toho důvodu navrhuje zavést termín poliarchie. Jakési praktické fungování, praktickou realizaci demokratického modelu v moderní společnosti. Dálo jde tedy o to, aby demokracie, respektive poliarchie, nebyla ani tou, řekněme, ideální představou, která se nedá uchopit, jako je tomu v substanciálním pojetí, ale ani čistě mechanismem výběru elit, protože problém toho Schumpeterovského procedurálního modelu je v tom, že v podstatě pro definici demokracie stačí svobodné, spravedlivé volby, což je samozřejmě velký deficit, respektive velká slabina tohoto pojetí, neboť v okamžiku, kdy občané ve svobodných volbách zvolí někoho, kdo demokracii začne likvidovat, tak vy z hlediska procedurálního modelu těžko můžete cokoliv namítat. Proběhly spravedlivé volby a to, co se děje s demokracií dále, už není vaše věc. Dál proto vlastně usiluje o nějakou udržitelnou definici demokracie, která by měla v úzovkách měřitelná kritéria, ale nebyla by limitovaná jenom těmi volbami. Dál konkrétně přichází se 7 kritérii. Co je na nich zajímavé, je skutečnost, že my těch 7 kritérií můžeme rozdělit do 2 takových velkých skupin. Protože když dál hovoří o tom, že funkční demokracie, funkční poliarchie, vyžaduje svobodné, spravedlivé volby, volitelnost úřadů, tak skutečně zastává ty tradiční demokratické principy. Ale dál k tomu přidává ještě vlastně kritéria, jakožto otázku svobodného šíření informací, svobody shromažďování, svobody projevu, což jsou principy, které nejsou nutně vlastní demokracii jakožto tomu antickému ideálu, ale jsou vlastně dědictvím liberalismu, jakožto moderní ideologie. Z toho důvodu poliarchie je vlastně liberální demokracií, je spojením 2 principů, které, když se spojí, tak drží pohromadě, protože ten demokratický princip je princip politické suverenity lidu. Lid má právo rozhodovat, tak jak tomu chce například Jean-Jacques Rousseau. Lid je tady od toho, aby participoval. Ale ten liberální princip je založen na tom, že lid je tady také od toho, aby měl před tou svou politickou mocí nějakou ochranu. Neboť v případě, že máte jenom demokracii bez liberalismu, tak jednotlivý občan se může velmi snadno stát obětí té většiny. O tom zase hovoří Alexis de Tocqueville, který varuje před tím, aby se demokracie nestala tyranií většiny. A aby se demokracie nestala tyranií většiny, no tak potřebujeme nějaký ten liberální koncept lidských práv a individuálních svobod. Přičemž Dálova poliarchie, tedy liberální demokracie, je právě tím, co se má vztahovat k obojímu. Čímž se dostáváme k té hlavní otázce, kterou jsem položil v úvodu. Jaký je vztah demokracie a svobody? Je nutný? Je spojení liberalismu a demokracie v poliarchii, tedy v liberální demokracii, něčím zcela nerozlučným? Můžeme vidět, že rozhodně nikoli. Konec konců vývoj mnohých demokracií v 21. století o tom svědčí. Problém je v tom, že ani teoretici demokracie se neshodnou na tom, jak silný ten vztah je. Máte extrémní případy, například německého konzervativního myslitele Karla Schmitta, který ve 20. 30. letech 20. století vymezil vztah liberalismu demokracie nikoli jako spojenecký, ale jako nutně se vylučující, neboť je-li cílem demokracie vytvořit nějaký homogenní občanský kolektiv, který drží pohromadě, no tak to nejde ze Schmittova pohledu příliš dohromady s liberálními cíly, neboť cílem liberální ideologie je nějaký, řekněme, univerzalistický koncept lidských práv, tedy něco, co vlastně vylučuje homogenitu, ale zaručuje pluralismus a toleranci heterogenitě. Schmitt předpokládá, respektive hovoří o tom, že jakékoliv budování identity, které je nezbytné pro demokracii, vyžaduje vztah mezi my a oni. Vyžaduje nějaké vymezení, nějakou formulaci nepřítele. Liberalismus je tady od toho, aby tyto příkopy vlastně zasypával. Z toho důvodu Schmitt dospívá k závěru. Lidstvo je na rozcestí, moderní společnost je na rozcestí a bude si muset vybrat mezi liberalismem a demokracií. To je skutečně skeptická
předpověď nebo skeptický pohled, ale i když nebudeme akceptovat tu schmittovskou námitku a podíváme se na současné teoretiky, například na Ferida Zakariu, který v 90. letech vlastně sformuloval pro teorii demokracie koncepci takzvané demokracie neliberální, což je velmi, velmi aktuální koncept, kdy přesně v té intenci, kterou já jsem představoval před chvilkou, Zakaria uvažuje, je-li liberalismus jakožto symbol svobody a demokracie, jsou-li dvěma principy, které se historicky protly a momentálně drží pohromadě, musí tomu tak být navždy. A Zakaria si všímá, že v aktuálním světě můžeme pozorovat určité případy, kdy v podstatě buď ten demokratický, anebo ten liberální princip se hroutí. V případě, že se vám zhroutí demokratický princip, ale zůstane princip liberální, tak ty státy sklouznou k něčemu, co můžeme označovat jako liberální autokracii. Tedy jako systém, kde jsou zachovány jakési individuální svobody, částečně občanská práva, jedná se o stát, který v podstatě nechá v uvozovkách své občany na pokoji v soukromé sféře, ale nebude řízen demokraticky, nebudou probíhat volby, bude tam nějaký osvícený monarcha. Ale Zakaria velmi výrazně varuje před opačným případem, tedy před tím případem, kdy se uchová demokratický princip svobodných voleb, ale začnou se hroutit liberální principy. Neboť v takovém případě se mohou k moci dostávat strany a političtí aktéři, kteří v podstatě odmítají ochranu toho soukromí, garanci lidských práv a začínají prezentovat demokracii jako tu tyranii většiny. Ve smyslu většina hlasů ve volbách mě podpořila, čili já mám teď mandát na to dělat si, co chci. Vidíme tedy, že vztah demokracie a svobody je takzvaně arbitrární, není nutně se podmiňující. Ale ještě druhý velký otazník v té otázce představuje problém, jakým způsobem budeme chápat svobodu. Protože podobně jako demokracie nemá jeden univerzální význam pro všechny, podobně je tomu i se svobodou. My v moderní liberální společnosti velmi často tendujeme k tomu vnímat svobodu tím dominantním způsobem, to znamená jako právo dělat si, co chci, právo rozhodovat o svém momentálním konání, ale to by znamenalo, že bychom v dějinách politického myšlení a v evropské tradici přehlíželi velmi důležitý koncept trošku jiného pojetí svobody. Velmi slavný politický myslitel 20. století Isaiah Berlin pro tuto potřebu vlastně identifikoval v dějinách politického myšlení dvě odlišné tradice, jak svobodu chápat. Tu jednu tradici označuje jako svobodu negativní, to je ta naše moderní liberální, a tu druhou, před kterou Isaiah Berlin varuje, jako svobodu pozitivní. Když bychom chtěli tyto dva pojmy svobody vůči sobě vymezit, tak negativní svoboda není nazývána negativní, protože by byla špatná. Právě naopak, Berlín ji chápe jako tu preferovanou. Negativní svoboda je svobodou negativní, neboť se jedná o svobodu jakožto absenci překážek. Je to svoboda od nějakého vnějšího zasahování. Klíčovou otázku pro negativní svobodu představuje problém, co všechno si mohu v rámci svého privátního prostoru dělat. Jinými slovy, omezení negativní svobody, mé negativní svobody přichází v okamžiku, kdy ten můj prostor je zužován. Proti této negativní svobodě Berlin vymezuje tu tradici svobody pozitivní, která se postupem času začala ztrácet v 18. 19. století a ve 20. století pro Berlina začaly reprezentovat například totalitní režimy. Pozitivní svobodu totiž nezajímá otázka, co je omezeno, co všechno mohu dělat, ale co nebo kdo je příčinou toho omezení, které je aplikováno. Jestliže negativní svoboda je o absenci překážek mému jednání, tak pozitivní svoboda chápe svobodu jakožto autonomii, jakožto úsilí o co nejlepší rozvoj lidské osobnosti. Svobodně jednám jedině tehdy, rozhodují-li se jako plně racionální bytost. Jinými slovy, svobodný jsem tehdy, dělám-li to nejlepší sám pro sebe. A tady vzniká problém, protože v každodenním životě můžete nalézt řadu případů, kdy se negativní pojetí svobody s tím pozitivním dostává do konfliktu. Představa, že mám velmi rád vodku, otázka bude znít, jsem svobodný k tomu vypít každý den lahé vodky? Z negativního pólu svobody jednoznačně jsem.
Mám na to právo, neexistuje zákon, který by to zakazoval, čili jestliže mám chuť na vodku, jsem negativně svobodný k tomu dát si vodku. Z hlediska pozitivní svobody je tady velký otazník. Jestliže jsem například alkoholikem a vodka škodí mému zdraví, no tak nejednám jako autonomní racionální jedinec, nejednám tak, abych se přičinil o svůj nejlepší rozvoj své osobnosti, tudíž pozitivně svobodný nejsem. Jiný příklad, představme si otroka a otrokáře, kdy hodný otrokář pustí svého otroka dopoledne se projít na tržiště. Odpověď zní, nebo respektive, pardon, otázka zní. Je ten otrok v okamžiku, kdy se prochází na tržišti, je svobodný? Negativní svoboda řekne, že ano, protože v tu chvíli ten bič jeho pána je daleko a on si může dělat, co chce. Z hlediska pozitivní svobody, ten otrok je vždy i v této chvíli majetkem svého otrokáře, čili odpověď na otázku, kdo nebo co je zdrojem omezení, je to pořád ten otrokář. Ten otrokář ho na tu chvíli propustil, respektive uvolnil, ale to neznamená, že žije ten nejlepší možný život podle svých představ, respektive tak, jak by měl svou osobnost rozvíjet. Nemusíme chodit daleko, když se podíváme na to, co mám momentálně na obličeji. Rovněž otázka pro negativní a pozitivní svobodu. Jsem svobodný člověk, musím-li momentálně nosit tuto roušku? No, z hlediska negativní svobody nejsem, protože mi to přikázala vláda a je vůbec jako vedlejší otázka, jestli to je dobře nebo špatně. Můžeme klidně říci, že to je dobré rozhodnutí, ale to nemá nic společného s negativní svobodou. Z hlediska negativní svobody nejsem svobodný, protože o tom jsem si nerozhodl já a já ji třeba nosit nechci. Z hlediska pozitivní svobody, v okamžiku, kdybych si momentálně sundal roušku, nejednal bych jakožto racionální bytost, nejednal bych autonomně jakožto někdo, kdo usiluje o sebezáchovu sebe i druhých. A tudíž, a tady nastává ten problém, proč Berlin vlastně pozitivní svobodu kritizuje, tady nastává ten moment, kdy Rousseauovými slovy člověk musí být přinucen ke svobodě. Ale přinucen ke svobodě znamená přinucen k pozitivní svobodě. Musí nastoupit společnost, která musí člověku ukázat cestu, musí mu říci, abys byl skutečně svobodný, to znamená, abys dělal to, co máš, co je pro tebe nejlepší, tak my se musíme postarat o to, že to dodržíš. Čili to je ten rozpor, který Berlin spatřuje. A je to důvod, proč vlastně varuje před tím pozitivním modelem svobody, neboť v okamžiku, kdy chcete svobodu chápat jako ten racionální rozvoj, tak musíte mít vždy autoritu, která vám stanoví, co je pro lidstvo nejlepší. A Berlin se velmi obával ve 20. století, že je to něco, co je zneužitelné právě totalitními režimy, které mohou přijít a mohou říci, ty si myslíš, že chceš toto, ale to je tvá negativní svoboda, která je mylná, a my musíme realizovat ten tvůj pozitivní pol svobody. Rozdíl mezi negativní a pozitivní svobodou se rovněž dobře pozná ve vztahu k chápání zákona, jak jsme před chvilkou víceméně demonstrovali. V dějinách politického myšlení nalezneme řadu myslitelů, například Thomase Hobbese, který ve svém slavném díle Leviathan hovoří o tom, že svoboda občana republiky a svoboda sultánova otroka je vlastně stejná, protože jak občan republiky, tak sultánův znevolněný podaný musí poslouchat zákon. V jednom případě ho stanovuje sultán, v druhém případě ho stanovuje demokratická republika, ale Hobbes říká, svoboda je tam, kde zákony mlčí. Ani v republice, ani pod sultánem zákon nemlčí. To je negativní pojetí svobody. Svoboda jako ten můj prostor, kam mě zákony nemohou ovlivňovat. Vůči Thomasi Hobbesovi se vymezuje velmi silně jeho současník, anglický myslitel James Harrington, který vlastně přichází s tím republikánským pozitivním modelem a říká, nejde o to, zda občan republiky a sultánův podaný musí dodržovat zákony, ale jde o to, kdo je tvůrcem těch zákonů. Nejde o to dosáhnout svobody od zákonů, jedná se o to dosáhnout svobody skrze zákony. A svobodu skrze zákon máme jedině tam, kde občan může participovat na tom politickém dění, tedy jedině v republice. To je ten rozdíl mezi svobodou republikánského občana a svobodou, respektive nesvobodou sultánova podaného. Vidíme tedy, že ten vztah mezi negativní a pozitivní svobodou skýtá určitou cestu
k odpovědi na tu původní otázku, jaký je vztah mezi svobodou a demokracií. Potřebuje demokracie svobodu a svoboda demokracii? Můžeme pozorovat, že pro uchování naší individuální negativní svobody je bez pochyby nezbytná liberální demokracie se svým konceptem občanských práv, lidské, individuální, nezávislosti, pluralismu hodnot a tak dále. Tedy kvůli tomu, aby politická moc nemohla sahat až před dveře našich domovů. Ale opačně, demokracie jako politický ideál, jako politická suverenita lidu potřebuje něco z té pozitivní svobody. Potřebuje, aby individuální jedinci nebyli apatičtí, nedleli jenom ve svých domovech, ale zapojili se. Čili potřebuje i ten ideál nějaké politické realizace, i tu představu, že jsme členy kolektivu a existuje něco, nějaká představa dobrého života, ke kterému máme směřovat. Takže vidíme, že vztah mezi demokracií a svobodou je skutečně velmi tenký, velmi citlivý, není nezbytně podmíněn. A já bych asi skončil takovým konstatováním nebo spíš apelem. V okamžiku, kdy během svých životů uslyšíte, že se někdo ohání demokracií či svobodou ve smyslu máme přece demokracii, žijeme přece v demokracii, máme přece svobodu, zkuste ho vždy konfrontovat s velmi jednoduchou otázkou. Co si představuješ, co si představujete pod pojmem demokracie, co si představujete pod pojmem svoboda?